vítám vás u dnešního videa a tohle je poslední předvánoční video a jak jste si psali na sociální síti a jak Luděk slíbil, dneska budeme mít díl Šijeme s Lučkem. Luděk teda projevil přání, že by se chtěl zkusit šít na overlocku, takže bude šít tričko. V tuhle chvíli jako absolutně nevím, holky, jak to bude vypadat, protože jsme si vůbec nic nepřipravovali, takže Luděk pojede tak, jak se to naučil ode mě při kurzech. Řeknu mu nějaký informace, ale vůbec nevím ani, jak to bude dlouhý, nevím jako do jaké fáze se dostaneme. Každopádně doufám, že se vám to bude líbit. Já jsem pozvu Luďka, Luďku může šít ke mně. Tak. Takže kamera. Dobrý den. Luďku se Luďkem znáte. Řekneš nám něco, Luďku? No nic, budu šít triko, no prostě Daniela chtěla ušít triko, takže já to střihnu, vemu overlock, než to nastahujem, že? Správně. Ano, pak vemu overlock. Pak si to vyzkoušíš? Jo, pak si to vyzkoušíš a projedu to overlockem a je hotový, no prostě jako... Jo, takže takhle to vidí Luděk. Jednoduše. Okamžiku, kdy ještě nezačal. Tak těšíme se na to, jinak holky, omluvte kameru, protože za kamerou budu dneska já, takže já jsem nejhorší fotograf a nejhorší kameraman, ale myslím, že o tom to dneska není, jinak Luděk taky teda projevil přání, že bych chtěl mít overall, ale tak jsem mu neučila, takže... Já do něj bych se vešel. Takže je normálně oblečený. Tak jdeme na to. Lučku, tak jsi připravený? Jasně, tak děvčata, hlejte se. Já jsem si to urychlil, mám připravený, Daniela říká, ověřený střih. Takže zde mám, toto je zadní díl, přední díl a to jsou rukávy. U každého mám centimetrovej ten... Švový přídavek. Bazmek, přídavek, švový. Tak... To je podobná látka, ne? Trošku jiná. Ty máš viskózu, tohle je bavlna. Bavlněný úplet. Toto je bavlněný úplet. A ještě se jenom jako zeptám. Ano. To je jedno takhle anebo takhle? Z jaký strany? No musíš to přeložit ponětí. Líc máš nahoře, takže logicky tam, kde máš ten řádek, tak to je líc. To jsem se chtěl jestli u toho poznám, co je rub a líc. No poznáš. Poznám. Líc je jiný než rub. Jo, to je jiný. A takže líc jako... Líc je tam, kde máš to řádkování. Takže to je to. Řádkování vidím na vršku tady. No to já nevím. Já to na té kameře nevidím. No tady je to taky houby vidět. Až malé stoly. Mám dostatečně velký stůl. My se vejdeme čtyři v kurzech. Hele, tak zjistil jsem, že řádky jdou takhle. Ano, to jsi zjistil správně. Tak. Takže... To musíš... Holky, jako první prostě řádkování, jo? Jako... Směrně tě. Směrnitě. Je to náročné, ale i já jsem to zvládl. Takže... Ale ještě jsi to nepřeložil poněti. No, já jsem si to zatím jenom připravil. Ano. Radši, jak se říká, dvakrát měř, jednou řeš, takže skutečně řádek je takhle a mám si to nechat jako lícem nahoru, nebo rubem, nebo jako jak? No, musíš vidět ten řádek, to znamená, musíš to mít lícem nahoru. Dobře. A ještě ti doporučuju, abys tu menší část té látky měl nahoře, abys to viděl. Abys věděl, jestli se ti tam ten střih vejde. Abych menší část látky... To, co máš na stole, prostě tu látku otoč. Jako... Takhle, no. Tak, Daniela to myslela vzhledem k tomu, aby jste to holky líp pochopili, protože my profici, jako nám už je to jedno, my to hodíme tak nebo tak. Jo, a Luděk už to dělá prostě odhadem. Ne odhadem, ale to se dělá přiměřeně. Jako přiměřeně, ne? Jasně. Máš vodováhu? Na tohle neplatí vodováha, Luďku. No je to. Budu šetřit materiál. Šetři, protože se ti tam musí vejít rukávy. Já z toho udělám, tady ušiju 4 trička možná.
Tak. Hele, to se vejde. Tak. Ještě to kontrola. Jo, jak se říká, dvakrát měř, jednou stříhej, takže uděláme to pětkrát, jo? Pětkrát budeme kontrolovat. Stačí jednou, Lučku. Stačí jednou. Tak. A ten střih tam dej, ať ti dolez bude nějaký místo, protože tam bude dělat ještě lém na tom triku. Teda pokud se k tomu dostaneme v letošním roce ještě. Kde mi má dojít? Tady? Ano, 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 přesně tam. Takže to dát jako vejš tady, jo? Dám to vejš. Krásný. Že mi to jde, co? No to teda. To teda. To teda. Jako lepší než loni chňapka. No tak. To je měsíce dřiny a odříkání. Těch, tady těch pimprlíků si tam dejte víc. Mně by stačil jeden, ale kvůli vám, holky, abyste viděli jako názorně, aby, že jo, když něco budete dělat, tak to musí být fakt perfektní. Jo, holky, ještě prosím vás, jestli slyšíte mlácení v pozadí tohohle videa, tak tady prostě v baráku něco předělávají, jo. Takže... A nebo už naklepávají řízky na možná vám. Možná naklepávají řízky na štědrý den, na štědrý večer. Takhle, dneska je to vánoční, takže samozřejmě je to ošití. A o čem se ženský bavíme, holky, že jo? Můžeme se bavit o vaření, o pečení, můžeme se bavit o chlapech, ne? Budeme řešit vztahy, můžeme řešit nadváhu nebo podváhu. Počkej, já myslím, že ty špendlíky už stačí, to nemusíme špendlit jako do večera úplně. Mně se to líbí. A pak to budeš odšpendlovat zase, Lučku. To už půjde rychle. Beru nůžky. Ježiš, já jsem to něco zmáčkla. Výborně. Zas to samý asi. No. Nesmíš toto mačkat. No to víš, to není jako jen tak hop na kozu, že ho natáčet, že jo, to je... No to já vím, ale už jsem to zvětšila, tak nejsi v záběru, je v záběru tvůj střih. Já nejsem v záběru, ne, jo. Jenom tvoje ruka. Jenom moje ruka. Takže, ty bláho, já jdu stříhat, pozor. A tomu se říká, holky, rychlost Formule 1. Ne. Zaučku, můžu ti říkat Fittipaldi? Já totiž, víš, to není o tom jako hub na kozu, jo. Jako já, když stříhám, já si užívám ten přítomný okamžik. Já se mazlím s tou látkou a slyšíte ten zvuk, ten úžasný zvuk, jak to chroupe, prostě... Jo, holky, tak zapomněla jsem říct na začátku, že... Šití trika v pojetí Lučka bude mít podobně dílu jako nekonečný seriál Ulice. Ale houby. Akorát se mi zdá, že ty nůžky jsou malý, protože musím je furt rozevírat a stříhat. Luděk si stěžoval na malý nůžky, dostal teda větší. No. Tak jsem na něj zvědavá s většíma nůžkama. To už je jako, znáte to, čím větší nůžky, tím lepší krejčí. Můžeš začít. To vypadá, že trochu ostřihnu i ten střih. Ne, ten střih nemáš střihat, Lučku, máš střihat jenom tu látku. No jo. Hele, ta látka, to je nějaký divný. Co je na ní divnýho? Já si asi jenom ty menší. Tady je taková zatáčka, abych jí vybral. To je průramek. To je zatáčka. To je průramek. Tak. Hele, už se blížíme do finále. Lučku, pak máš ještě přední díl a rukav. No, jako, hele, není to prdel, jako jo. Jo, holky, všimněte si toho zaujetí a té rychlosti. Není kam spěchat. No, to je pravidlo číslo jedna, není kam spěchat, jo, proto
A tady bych doporučila hlavně holky, pokud to budete sdílet, sdílejte to děvčatům, který za 20 minut ušijou celou mikinu i s nastřiháním. Tak hele, první věcička hotová. Luděk se zabývá kromě tréninkem a zdravým životním stylem. Tohle máme jako řeknu podobný, my to nemáme stejný, protože každý to máme trošku jiný formě. Luděk cvičí venku. Já mám ráda fitko. Já šiju pouze jednou za rok a buď chňapky nebo trička. No, takže letos to vyšlo na triko. Ale schválně můžete napsat holky do komentářů, co chcete ušít příští rok. Musím teda říct, že tohle je Luďkovo první tričko. Luďku, a proč to tady je tady? Tady? Jako nemáme úplně na tom přehybu. Já to tady řeknu, když to takhle uděláte, nebo uděláme, a je tam třeba půl centimetrový rozdíl, tak vy to zvětšíte o centimetr, protože se to násobí dvěmi. Já to takhle vytáhnu. Dobře, Luďku, a můžeš nám teda říct, co nejradši děláš? Já nejradši šiju. Já nejradši natáčím šití. Ne, to je otázka, co já nejradši dělám. Hele, nejradši já mám rád jídlo. Já nejradši baštím, to mě chutná. Pak se rád válím. Podotýkám holky, že Luděk baští jeho slovy opravdu hodně. Samozřejmě, protože když chcete mít tělo, tak vlastně k tomu dobrému tělu se musíte co? Musíte se k němu prožrat. Takže pokud se budete zdráhat jako v jídle, samozřejmě musíte jíst to správné jídlo. A hlavně je potřeba poznat to svoje tělo, protože každý tělo funguje jako jináč. Jo? Protože Daniela ta už ví, že kdyby ona baštila to, co baštím já, tak by byla třikrát taková. Daniela by to v životě nejedla. J.R. Ewing když řekl v seriálu Dallas, nikdy neříkej nikdy. Tak. Jako je znát, já vám můžu říct jako svoji vlastní zkušenost teď z toho, jak to střihám, že prostě když to budete dělat jednou za rok něco šít, jo, tak to budete dělat tak jako já. A to je to samé jako i ve cvičení a v jakýkoliv práci, kterou budete dělat. To v jakýkoliv činnosti, prostě buď ty věci dělej pořádně, anebo se na ně vyser. Ne, ale... Ale jo? Ale jo, ale jako já jsem tím chtěl jako říct, že vlastně naučíte se to tím, že to budete dělat tou praxí. Rukáv. Rukáv. Tady máme nějaký pyramídu nějakou. Máš tam nakreslený směrně tě, prosím tě, jo? Ano. Teď jsou tady možnost dva směry nitě. Ne, jenom jeden. Ano, buď tak, anebo tak. Máš tam sn napsáno. Sn. U té přímky, kde máš sn, nebo směr nitě, je to tam? Není. Není, no to je můj střih, no, tak prostě... Je tady pouze triko. U té svislí. To je toto? Ano. Toto je svislá ano. A mám to na rubu a k tomu musím ohnout. Když to ohnu... Ano. Ano. Ne. A tohle už se neohýbá, ne? No, jako je dobrý střihat oba dva rukávy na jednou. Akorát, že to musíš ohnout na druhou stranu. Ne po směru nitě, ale kolmo na směr nitě. Počkej, hele. Zkusím ti dát takovýhle jako příkaz matematický. Počkej, prvé jsme to měli takhle. Ano. A ty to musíš ohnout obráceně. Ohnout obráceně? Jako kolmo na směr nitě. Takhle to máš přiložený po niti a ty to ohneš kolmo na směr... Takhle, ale... Udělám si do foroty. Jak ohýbáte na směr nitě, tak neohýbáte na směr nitě, ale ohýbáte... Ale musíš to mít v pravém úhlu. To znamená, tam u té stěny máš pevný kraj té látky. Ano, to je ono, přesně tak. A to si musí dát na sebe, abys to měla hezky na sobě prostě. No jo, ale ten... Já vím, že se kroutí. To nejde. Ono se to kroutí. A takhle jako když to takhle střihnu, tak střihnu dva na jednou, že jo? Ano, střihneš dva na jednou a musíš tu čáru na tom střihu, pak která z naší směr nitě, ano. Dát na ten směr nitě té látky. To znamená, znova tam musíš najít ten tady. Směr nitě. Ne. Takhle? Ano. Ano.
No. A přelož si to trochu víc, protože na tom Hele. rukávu musíš udělat přídavek na švy na délku. Holky, uděláme si tílko, jo? Loďku, to je raglán. To je raglan. To bude raglanové tílko. Ano. Takže takhle, jo? Přesně takhle. No, já to dělám úplně intuitivně. Si to přelož ještě trošku víc. Ještě takhle tam? Jo, protože ty potřebuješ tady, do té dílky, tady, do Ano. dílky, ty potřebuješ přidat aspoň 4 cm. To znamená, tohle ti nestačí. Tohle dej nahoru. Ano, a proč tam budu přidávat? Na záložku. Ano, že to máme kolmo. Je to super. A teď tady máš ten směrnitě. Ano, Počkej, já to takhle. takhle, Počkej. takhle je vidět, Takhle, já krásně. vím, takhle ho máš dolů a prostě po té jedné řádce si tam narovnáš ten směr nitě na tom rukávu, tu čáru prostě. Ano. Ale musíš mít v té dílce tu záložku, to znamená dej to vejš. Vohni, Lučku, musíš si to pod ten rukáv si musíš po směru nitě ohnout. Ano, Přelož si ten takhle. rukáv, ten rukáv, ten střih, ten střih. Ano, po směru nitě, po té přímce. Ano, takhle. Po té přímce, tak, vohni si to. Ano. A zkontroluju. Přesně A tak. ano. Ano. Jo. Tak to můžu odměřit klidně Nebudeš to kalendářem. měřit kalendářem prostě. No jo. Teoreticky přesně to tam je. Zavírat, jak Já jsem to řekla. ještě vyladím. Ločku, vyladit to musíš podle té látky, ne podle toho, jak se ti to líbí. Ano. Jo, vyladit to musíš podle směru nitě. Ano, a já to vemu i na pravý úhel. Jo, ta látka je prostě důležitá. Už pendlíky. Jinak, holky, kdyby vás to zajímalo, Ano. tak Lučkovi je 58 let, prosím vás, jo. Ano. Jenom, že se to dá i v mužském podání, jako jako bej takhle, ale rovnou tady upozorním, že samozřejmě jako každý z nás, i Luděk má své specifické vlastnosti. A musím říct, že je zázrak, že my dva jsme se ještě nezabili. My se doplňujeme. Ne, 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 my si vzájemně narážíme na vlastní traumata. Koukejme na to pozitivně. Ano, budeme na to koukat pozitivně. Je naprosto skvělé, že se Luděk vždycky, nebo už druhý rok propůjčuje k této taškařici. Ale jako je to takovej, hele, holky, tohle je relax. Další poznatek. Já bych ten stůl si pro sebe zvýšil. Lučku, Jo? ty jsi o půl metru větší než já. Já jsem hobit. Tohle je hobití velikost. A Je, Luděk, počkej, počkej, vidíš, já už jsem to chtěl tady musíš. odstřihnout. Ne, přidej si tam 5 cm. Vem si to A pravítko. mám to udělat takhle šmikmo, anebo takhle? Rovně, rovně. Kolmo, jo? Ano, rovně. Vem si to pravítko. Ano. Vem si tady nějakou křídu, Ano, beru pokud možno křídu. barevnou. Jo, tahle bude dobrá. No, na béžová tohle. A ona maluje bíle. Dobře. A dej si to pravítko obráceně. Ano, jako takhle? V obráceně. Jako takhle? Kam to jde ještě jináč? No, otoč ho o 90 stupňů. Tak? Tak? Na plochu o 90 stupňů. Tak? No, tak to řeknu, ne? Tak to říkám. Dám ho na ležato, tak. Tak dobře, dej ho na ležato a 5 chlívečků je 5 cm. Jo, takže si prostě Jo, tu silnou takhle. čáru si dej k délce toho rukávu, k délce rukávu, Ruďku. Střih je Tuhle důležitý. silnou, kterou. Ano. K délce rukávu, k délce rukávu. K tomu střihu do pytle. Takhle, jo? Nahoru. Jo, no Takhle? takhle ještě, no. Takhle ještě. Ještě. Ano. No a podle ty A tam tady to udělej ne. čáru, ano. No to já nevěděl, že toto je rovnou 5 centimetrů, jako jo? No říkám ti, 5 chlívečků je 5 cm a No, udělej já čáru. nevím. A dej si tu křídu dej si ruku naprostředek pravítka, tak, na tam. Počkej, ale to nemám takhle, to je křivý nějaký. Tak, teď No. si dej ruku naprostředek pravítka, tak, a dej si ji naprostředek pravítka, Luďku. Hele, ono to jezdí. Já proto ti to říkám. Ano. Polož si křídu kolmo na látku vedle toho, na začátek toho pravítka a udělej čáru. Brnkačka, pravítko, nůžky, c. Tak. No a Luděk to rychlostí Fittipaldiho
Hele, já si to užívám. Hele, ve Formuli 1 se vždycky každá zatáčka nějak jmenuje. Takže můžeme tady říkat Luďková zatáčka. Já si myslím, že Luďková zatáčka je přední rukáv. Prosím vás, tak asi to nikdy nerolujte, jo. Tohle je přesná ukázka toho, jak to nedělat. Jo, děvčata, a ideální je, když to stříháte, jak to těkno stříhá Luděk, to znamená, nezvedáte to z té podložky. Si to otočím a teď už cílová rovinka. Nastartujem. Tady Danielka přidá Lučku, otáčky. Lučku, já tě asi zabiju. Co to stříháš? No, a jsme u toho. A jsme u toho. Protože ty... No. Co to děláme? Co to děláme? Protože Danielka mě tady prostě jako vyvedla z toho. Čeho? A prostě já jsem to měl střihnout tady. No to je schválně, to bude ozdobný lem pak. Dobře. No. Prostě ty rukávy budou kraťučký. No, teď já jsem to chtěl, ne? Takový letní. Já to bude letní tričko. To bude tady to má být. Nemám to nějak nastavit jako? No, Lučko, to už neprostě, už to dostřihni. No, vidíte, jak to je, když vám do toho někdo kecá, jo? Furt to tady remce něco, protože... No, Lučko, aspoň vidíš, jaký to je, když mě remcáš a tam dáčíme online kurzy. Jenomže to je něco jinačího. No, a musíš mi říct, že je to jiný. Ty to děláš každý den a tebe to baví, ty jsi na to zvyklá. Ale já vidím tady nůžky jednou za rok, mám v ruce... No, já jsem si skládal jako ty špendlíky barevně při jednom natáčení. A ono jo, to pak to pěkně vypadá. Daniela ne, ta to veme, ta to vždycky na to takhle prdne. No. Já jsem dokonce dostala jednou radu. Ta rada byla od muže, podotýkám, protože holky nás by to nenapadlo. Ano. Takže jsem dostala radu, že když začínám ráno šít, že bych se měla přepočítat všechny špendlíky, které používám, a večer, když odcházím z dílny, bych je měla přepočítat a neměla bych odejít z dílny, dokud tam nebudu mít. Velice důležitá poznámka, tuhle radu jsem nedával já. Ano, tuto radu nedával Luděk. Stravku máš před sebou v košíčku. Košíček? Přímo před tebou vedle jehel, tam je stehovka, ano. A je tu i jehla? Ano, určitě je. Že si tu jehlu prosím tě navlíkni. Olíznu. Tak, jsem viděl. To dělá i Daniela. Jo, já to dělám taky. Je to nechutný, vždycky, když to vidím na těch videích, tak to musím vystřihávat. Helejte, bez brejlí, co? Dobrý, ne? Tak hele, Lučko, se to povedlo. Tak, a teď to vlastně dám dohromady, ano, že? Ano, teď to se stehuješ. Takže, počkej, moment. Takže já se, tady to je líc. To je zadní díl, to je líc. Líc. A já při, to, takže to je, toto je líc. Dej si to tak, abych to měl lícem rubem na té podložce. Rubem na podložce. Tak, skvělý, tak. Skvělý. Ten přední díl se dej stranou, tak. A teď si vezmeš rukáv. Rukáv, jo. Ano. Ta delší část je zadní díl, to znamená, patří to na zadní díl. A patří to je toto. Ten oblouk patří do průramku zadního dílu. Tak to. Ne. Jo, takhle to tam dáš. Jo. Jo, tohle. Takže tady je líc, tady je líc. Ano, přesně tak. Tak. A takhle to dáš k sobě. Takže děvčata, jo? Lícem k lícu, tak. Ano. A takhle to natáhnu a takhle to jedno takhle spojím, že? Ano. Tak. A za centimetrový šef... Centimetrový šev. Takže... To se stahuješ k sobě. Přiměřeně. Nepřiměřeně, za centimetrový šev. Tak. Lučku, tady s dovolením máš metr. Dej si ho na krk. Nemůžu pravítkem. Nevím, proč bych nemohl pravítkem. Centimetr jako centimetr. Dej si ho kolem krku, ať vypadáš jako správná švadlena. Nepotřebuji, to mě bude rozčilovat, když mě tady bude něco vyset, ne? Nemám si to našpendlikovat? Můžeš. Takže děvčata. Stehuješ poprvé, takže si to našpendlikuj. Pokud začínáme, ano, vidíš, to tady to potřebuju, ale tak. Kdyby se to nenatáčelo, tak to vemu přiměřeně.
Já to tady budu a hned si takhle k tomu píchnu ten špendlík, takže vím, že hned u toho špendlíku já to budu stahovat. Furt mi do toho bude remcat. To je úděl učitele, Klučku. No, to je jako to, když ten zkušený sedne vedle toho neskušeného jako spolujezdec do auta. To je něco podobného, Danielko, to je něco podobného. Au! Jau! Ono tady skrví. Potvora. Jdeme na to. Je jedno, jestli začnu tak, nebo Je to tak? úplně Je jedno. to úplně jedno. Abych to neprojel. To je dlouhý, jsem si... Tak Luděk Jo, ono se mi to tady... si udělal dlouhý návlek. Dlouhý návlek, tak. To se říkalo, na učňáku nám to říkala mistrová, dlouhá nitka, líná dívka. Dlouhá nitka, líná dívka. Ty bláho, no. Na to má prdelky Daniela, ale jako řeknu vám jako... Rozumíte? To, když děláte, tak to je, znáte to, ten přítomný okamžik, jo? Tady a teď. Prostě to chce jako vnímat, prožívat, jo? Musíte si to užívat, takhle. A furt hlídám přiměřeně ten centáček, no. Vypadá to... Hele, jak mám dělat ty rozestupy? Dělám je asi dobře, ty rozestupy? Já nevím. Tak holky, tyhle ty mega stehy, někdo se mě na to ptal na Instagramu, jo. Tak tyhle ty mega stehy přesně způsobí to, že když to pak vezmete na sobě, tak toho moc neuvidíte. Ale samozřejmě Luděk bude pokračovat tímhle tempem, tímhle stylem. Já si to udělám. Holky chtějí vidět mě, ne? No tak to samozřejmě mě vidějí furt. Tak, jak rychle? Jak rychle? Holky, jako šití to je jako sex, jako to není jako hup na kozu a je tele. Jo, jako furt Daniela, rychle, rychle, honí čas. Ale proč vy to šijete? Pro radost, ne? Vy si to užíváte. Přesně jako v sexu, v milování. Není kam pospíchat. Hele, to bude tak krásný, že to nemusím brát ani overlockem normálně. Lučku, já ti řeknu, proč každý u stahování jako trošku víc spěchá, jo? Protože jsou netrpěliví, až to budou mít. Ne. Ne? Protože to je přesně ta práce, která vypadá zbytečně, ale není, jo? Ale ty to prostě 2 hodiny stehuješ. Ano, a pak to vypáru. A Hele, pak to já za jsem 3 vteřiny vypářeš, jo? tam. Takže, holky, dostahováno. Hádej, tak kdo stahoval? Jako, já se přiznám, Daniela ztratila trošku nervy. Ano, já jsem ztratila nervy, protože prostě bychom tady, protože by to byl nekonečný seriál ulice. Hele, toto je, já bych řekl, dobrý, i ta, to se bude ještě zakládat, že Ano, jo? ano. Takže i ta dílka je jako A tak si dobrá. zarož ty rukávy, ale tamhle to máš ustřižený, protože to bude fakt krátký. A vlastně jediné, co mě napadá, ale to by bylo asi oprus, prostě když by se ty rukávy takhle jako dostřihly a ten lem se na to přišel. No to jo, no to jinak nic jiného neuděláme s tím, jestli to chceš mít delší. No, jinak... A výstřih dobrý. Jo, výstřih, dobrý, je to večko, je to takový otevřený a tady bude taky lem, že jo, Jo, ještě. jasně, to už znáš. No. No A takže... možná třásničky, holky, co? Chodili by A se třásničky. rolničky ještě ne. Rovničky. Rolničky ještě. Ale jako líbí se mi, hele, barva je krásná, materiál fakt jako suprovej. Počku, ještě bychom ti mohli třeba kolem těch rukávů dát kožešinu. Ne, jako bych to klidně mohl nosit. To je takový francouzský ležérní styl, takhle to nechat jako takový volný stehne. Jako musíš nastahovaný. Ano. No tak jdeme na overlock, protože chtěl jsi si zkusit šít na overlocku. Jdeme šít na overlock, to jsi chtěl zkusit, takže Brnkačka, takže brnkačka. teď už jenom namaším na džin a je Přesně, to. a žehličku ještě taky. Žehličku, žehličku. To teď mám jako zkušenosti, točili jsme nádherný video na žehličky, Jo, to je super, ve streamy, takže no. teorii máme zvládnout. Takže a Luděk si jde zkusit na odstřižku látky, jak se mu bude s tím overlockem pracovat. Jako já jsem totiž na Ano? overlocku ještě nikdy nedělal. Ne.
Chtěl na můj, ale to má zákaz. Já jsem chtěl na ten průmyslový, ten se mi líbí, je tichý a jede jako hodinky. Tady u toho vždycky Daniela nadává, to tam nevidíte na těch videích. Ne, to byste... Nemůže to být nebezpečný, že si něco uříznu? No tak jako správný dotaz. Tak a... Samozřejmě může. Možná i to, že já mám na sobě boty. No, já na to šlápnu, ono to jede i bez mě. A mě tam chybí ten cit, zjištím. No jasně, šije se na boso. No. Já si zdundám botu. Když to budu chtít ukončovat, tak jenom jako vyjedu, jo? Vyjeď. Úplně vyjeď. Klidně to přeřízni tu látku. Jako může. Takhle mám je jako rovně. Jeď rovně, no. Tak ona tu látku uřízne. Tak já pojedu rovně. Takže teď už teoreticky to můžu na to lítnout. Jdeme se šít rukávy. A budu šít od spoda nebo ze zhora? Budeš šít jedno ze spoda a jedno od zhora. Tak a proč? Protože prostě vždycky, když šiješ, tak je potřeba dívat se na ten rukáv. To znamená, rukáv budeš mít nahoře. Nahoře? Dej si to od sebe, ten boční šerf. Rozlož si tu tričko. Poďku. Takhle? Tak. To už za chvíli nebudu vědět, jako co kam patří. Tak, jo, takhle je. Tak, takhle a vlastně díváš se na ten rukáv. To znamená, máš ho nahoře. Rozumíme si? Jo, já byl zmatený, protože já jsem myslel, že budu šít ten bok. Ne, nemůžeš se šít bok, aniž bychom všetli rukávy. Jo, takže holky, nejdřív rukávy, jo? Logicky, u raglánu. U raglánu. Tak, já bych potřeboval třetí ruku. Ne. Teď je toto důležité, tady mě to nevadilo, ale krásně se to povedlo, jo, takže... Takže jak se ti to povede úplně stejně, Lužku, všichni, tak ti tady držíme palce. Holky, držte mi palce, já jedu normálně. Joj, to je rychlost. Joj. Nesmím to vytahovat, říká Daniela. Snažím se to udržovat, protože jsem tady v zatáčce. Že jo, prstíkama furt to takhle, tajo, aby tam nevznikly nějaký faldíky. No, tak jako je fakt, že když už tady dělám to mistrovské dílo teďkon, tak si to víc hlídám a jsem opatrnější. Jo. Tady u toho mě to bylo jako ne šumafuk, ale nebylo to důležitý. Tady vím, že je to důležitý. Víte, až to budu mít hotový, jak já se budu rozplývat, protože... Za 3/4 roku. Protože vlastně vytvoříte. Jo. A to je tak něco úžasného, když se pak kouknete a vidíte za sebou ten výsledek. A proto to děláme. A tady to je můj první výrobek. Chňapka byla jako loni. A to jsi nemohl nosit, no. Tu používá Daniela, když je sníh, na auto. Chudák šlapka. To ustřihnout? Ne. Nemusíš to ustřihnout. Jako... Nemusíš to ustřihnout a takhle... No, Daniela teď po mně chce vyšší dívčí, abych rovnou tam udělal druhý. Přesně tak. Rovnou si ho tam dej. Kdybych to dělal sám, tak to asi neudělám, protože já bych se asi tak půl hodiny kochal z toho, jak jsem udělal to první. Pak bych se šel najíst, vzal bych telefon, všem bych to nafotil známým, udělal by příspěvek, udělal by z toho Reels. Za 14 dní by přišel na řadu druhý rukáv. Určitě, jako co doporučuji, nepouštět si u toho televizi, nemít u sebe telefon. Vemte si jenom, co se stalo, když jsem mluvil s Danielou a jak jsem stříhal. Prostě jsem to už... No, že já i doteď dělám to 40 let každý den, jo? Hele, našel jsem špendlík. Vidíš, tak ho dej tam, kde má být. Protože člověk jako fakt se musí soustředit, no. A Luděk v tuhle chvíli pochopil, jak je nekomfortní, když mi kecá a natáčíme online. Hele, já jsem zjistil, že... Ty bláho, koukej, ta spodní, mně to připadá, že jsem to tam blbě udělal. Že ta spodní mě tam dělá faldík a nejsem si jistý. Máš tam pičku? Jdu se podívat. Koho tam mám? Tomu se říká pička, to je odborný název. Poprvé v životě Luděk žehlí, takže no. Já úplně nevím, jak to natáčet, ale prostě se žije. Z toho jde vedro. Já jsem říkala, že to je horší. A já jsem to vůbec nechtěl žehlit, ale... Jak to vůbec nechtěl žehlit? Pozor, jako jde z toho pára, já jsem se mám teď spálil. No ta žehlička je horká, Luďku. A zase ty, já se toho jako fakt bojím.
Nějaký Luděk, lítající netopír. Luděk je trošku bezradný, protože já jsem mu to sešpendlila, aby si mohl změřit Jo, výstřih. proto mě to neto. Takže si No. to dej na polovinu, Lučku, aby si si změřil polovinu toho výstřihu. Tak Luděk to má přeložený po směru nitě, uděláš si kolmici na směr nitě. A ta bude dlouhá 33 cm. 66, takže 33. 3. Mhm. 35, 36. To potom udělej metrem. Teď udělej jenom tu kolmici. Lučku musí... Potvora furt se tady smíká. Takže... Tak, přiměřeně. Ano, nepřiměřeně, kolmice. Kolmice, přiměřená kolmice. 6 cm. Když si posuneš to pravítko, no to je jedno. Tak. Dám si to takhle. Na té druhé straně metru nemáš ten kovový konec. No. Ten je lepší nebo horší? To znamená, co ti to bude líp měřit, no. Dobře. Jo, tady od toho. Uh-huh. A tady máme. Ještě když se to dáš obráceně, ten metr, to znamená, když si dáš šestku na tu čáru, šestku si dáš na tu čáru. No. Je. No. Vidíte, co mě tady dělá? Šestku jako. Si dáš na tu čáru a pak vlastně si to, tu křídu vlastně, jakoby, ten metr ti tam udělá takovou jako rysku. Vidíš to? No. No, no prostě musí to být pojejím, jako jo, jako já jsem tam šel. Nemusí, ale takhle, se to, takhle to je trošku jako jednodušší. Dám, jo. Tak, já budu trošku komentovat teďkon já. Já jsem Lučkovi předpřipravila výstřih do Včka, to znamená, ano. Má ho našitej takhle, vlastně má ho předpřipravený. A Lučku, teďkon, prosím ano. Tě. Máš udělaný malý nástřih na středu toho zadního dílu a máš udělaný nástřih i na tom lemu. To znáš z online kurzů. Ano. To znamená střed na střed. Dej si to, dej si ten střed toho lemu na střed toho trika. Jako takhle ve vnitřku, do vnitřku. Ano, ano. A nesmíš ten výstřih přetočit. Nesmíme to přetočit. A dej si tam špendlík v tom prostředku. Jo, tady je prostředek. Máš ten nástřih? Ano. Je malinký? Uh-huh. Ano. Takhle vidíte, Daniela tam rve nechty, jo? Růžový, já je nemám nalakovaný. Tady je nástřih, tady je nástřih. Jo, super. Prostě díra na díru, jo, přijde. Jo, a... Učku, nahoře musíš mít ten lem. To znamená, dej si to obráceně. Musíš vidět, jak to vytahuješ. Ano, no, přesně tak. Takže já budu šít tady odsaď? No. Ne, od spoda. Od toho Včka. Takže jako takhle, jo? Ano, ano, ano. Vlastně většinu tu trika budeš mít po svý levý ruce. Tak, super. Ale já bych to dělal asi bez těch lemů. Prostě ostřihnout, zakroutit a je to. Tak. Jasně. Možná, tak to vypadá, že jsme hotoví. Možná použil bych kanagon. Lepící pistoli. Jo, nebo tak. No třásně. A nebo bych se zeptal AI. AI, co no by, jistě. Co by udělala. Jasně. No ale to by bylo nápad. AI, co mám udělat? Už ji nesnáším. Daniela nesnáším, no. Takže hele, já to tam takhle zasunu, dám to krásně na ten lem, jo. Přesně tak. Mám to dát přímo na ten střed té špičky, jo? Jo, jo. Normálně, takhle to tam nasuň. Takhle to tam nasuň, normálně. Dej dolů patku, ono to najede. Jo, hledejme patku, třetí ruko, cvak. Tak, cvak. A nomáši. Norma, počkej, když já to musím vytahovat. Jenom si srovnej ty švy k sobě, tak. Potřebujeme ušít pučku třeba 2 cm. Ano. Jo, aniž bys cokoliv natahoval. Nenatahuj nic. Ne, nic nenatahuji. Dobře, dávám jenom k sobě. A šij. A jedu. Jeď. Jedu. Ještě. Tak, ještě kousek. A teď už natahuju, jo? Ještě kousek jeď. Ještě kousek jedu. A ta patka je velká, jo? Takže ty jsi, jako podle mě tam, teď jsi na začátku jehlama. Ano. Super. Teďkon.
jako potřebuješ vytahovat jenom ten lem, nešahají těma rukama na, ten, na to triko. Proč? Protože ho budeš vytahovat. Aha, takže jenom ten lem, jenom jo. Ten lem vytahuješ a rovnáš si ty střižní okraje k sobě, abys měl všechny ty tři vrstvy. Já nevím, kolik toho mám vytahovat. No, to vidíš, pocitově. Pocitově, to takže přiměřeně. Lučkovo relí, prosím vás, holky, jo. Jako můžu vám říct, že ty lemy, to holky vědí, že ty lemy jsou peklo. To je žůžo normálně, labůžo. Ale jako vypadá to, že mě to tak nějak jakoby vychází. Lučku, ale kdyby se si opravdu naučit čítat, teď je akademie šití. Ano, holky, hele počkej, hele, tady bude ten šef, jak ho mám ušít pod tím. No, to je přední díl, to znamená směřuje ti, správně se ptáš, ano? Směřuje ti do dílu, to znamená otoč si ho do dílu, ne do rukávu. Takže má být otočený. No, zvedni tu patku, prosím tě. Zvedni patku. Včas jsem to podchytil, že? Správně, jsi chytrý chlapec. No dobrý, dej dolů. Dej dolů, já to držím. Počkej, ale tam to nemám. No, dej dolů. Tak. A teď to přeši. Jo, to byl výborný poznatek, Lučku, jako dávat si pozor, aby se ti nepřetočily švije na... No, Lučku, to už dojeď. Lučku, jako ty 2 centimetry usjeď najednou. Jako... To musí být perfektní. Hele. Tak, holky, koukejte, já jsem to trochu vyžehlila a jako já jsem opravdu nadšená. Teď to, jako tohle to musím říct já, já jsem hrozně vlastně na Lučka pyšná. Protože tohleto výstřih do Včka na první dobrou, tak jak to udělal Luděk, udělá prostě málo která z vás. A tohle bych teda, pokud se dívají začátečníci, holky, vidíte, že to jde, že to Luděk dělal pomalu, prostě a jde to udělat tak, že má to opravdu krásný, nemá tam žádný prostě vokousaný švy. Nemá tam žádný navazování, ušlo to prostě jako najednou. A ten lem má všude stejně široký. Jo, takže jde to. A my jsme se tady o tom bavili, já jsem Luďka fakt jako chválila, protože vím, že tohle není jednoduchý. Takže jako já bych k tomu jenom řekl za sebe, že sice jako dělal jsem to jak ta želva, ale máte perfektní. Tím, že jako fakt pojedete pomalinku a když si uvědomíte, že prostě když to tam nedáte přesně, tak to bude prostě na houby. Nevratná operace. No. Je to nevratný a mě strašně jako fakt mrzí, jak jsem ustřih ten jako rukáv. Luděk si vzal tričko na sebe. A... Jediný, jako, co ještě není dodělaný, jak jsem to blbě ustřih, tak vlastně jsem to dostřih úplně jako celý, takže je to zkrácený. Takže to ještě není dodělaný, pravděpodobně už by tam přišel nějaký len. To už nechám na Daniele, takže to samý je udělaný i na té druhé straně. A chybí ještě to jenom jakoby dole založit, ale to už by pak tohle video bylo jako na seriál. Ale dostal jsem pochvalu, vidíte ten lem, jo? Jo, jako holky, já to musím Véčko. Říct, že já teda sama jsem fakt jako překvapená a jsem v úžase, protože my jsme to fakt nedomlouvali. Jo, to prostě, my jsme se domluvili, Luděk chce overlock, bude šít tričko, jo, jdu do toho. A prostě dneska přišel a říká, nějaká příprava, já říkám, jak žádná příprava, prostě tě navedu. A musím já mám říct, radost. Já mám fakt radost. Já teda jako jsem fakt jako velmi milé překvapená. Musím říct, že fakt jako smekám před tebou, protože tohle na poprvý troufám si říct, zvládne málo kdo. No já bych jenom k tomu dodal, už jsem to tam řekl v tom videu, že opravdu, když vlastně začínáte, tak jako není kam pospíchat. Jo, jako chce si to dát jako, dělat to jakoby fakt pečlivě, ať je to precizní, protože, jak jste viděli prvé, jsem se zakecal, zapřemýšlel, asi pravděpodobně o něčem jinakším, vzal jsem to a ustřihl jsem to jako blbě. A tady jsem viděl, že když prostě ujedu v tom overlocku někde, tak prostě mě to tam uřízne. Jo, takže aby to tam bylo krásně založený a fakt, jak vidíte na těch videích, jak Daniela těma rukama, jak já tam právě dávám ty detaily těma rukama, aby to tam všechno jako lícovalo a bylo přesný. A teprve pak šlápnete na ten pedálek a ono to o ten centimetr, o ty dva jako ujede. Tak pouze ta pečlivost.
takhle to jako vnímám já a mám z toho fakt radost, že se mi to jako povedlo, jo, protože jo, vidím to na sobě v zrcadle, jako líbí se mi to, jsem spokojený z toho trička a vím, že když se to ještě tady zalemuje a udělá ten spodek, tak prostě já ho budu nosit a budu se s tím chlubit tak. Že se ho ušil sám, takže za mě fantastický. No a já nevím, co bych řekla, tohle je vlastně, nevím, jestli to je úplně, já si myslím, že to je poslední video před koncem roku, uvidíme, jestli ještě něco natočíme. Každopádně myslím si, že se máte na co těšit hnedka v lednu. A co připravujeme? No tam to. Co? Tam to. Co? Tak Luděk neví, ale on to ví. Jo, tam to. No, tak to, jako to už je tvoje parketa, to je zase normální. Jo, prostě ona už má nějakou rutinu. Já jsem myslel prostě, že to bude nějaká bejkárna, ne, prostě bude to zase jako Daniel, je prostě žena, už má nový látky, má nový podněty, co jako ona bude dělat. Jo, takže ona v tom vidí něco jako by to a já vůbec jako nevím, která by. No, je to úžasný prostě. Já vám teda přeju, ať si užijete Vánoce po svém, tak jak to máte rádi. Chtěla bych vám moc poděkovat za teda ten rok. A já taky přeju krásný vánoční svátky, hlavně pohodový. Nenechte se ničím jako vykulit, protože těch příležitostí, co nás se snaží odvíst od té naší cesty, je spousta. Takže užijte si krásný Vánoce. Pokud byste chtěli ještě taky Akademie šití, na tu vám sem návodka, dám vám sem všechny odkazy na Luďka, pokud byste chtěli 250 třeba korun, Akademie šití na jeden měsíc nebo 10 euro, to jako to bych si klidně dovedl jako já. Samozřejmě, jako se to platí každý měsíc teda. Jo, a vlastně furt tam dostáváte nový a nový věci a kurzy vlastně, co jsme natočili, protože já vím, co, já to pro tu Danielu točím, takže ta hodnota je x-násobně větší. Nikdy se nevzdávejte, to, co vás jako napadne, tak to, co si vaše hlava dokáže jakoby vymyslet a představit, tak toho lze dosáhnout. Jo, nekoukejte nalevo, napravo a jděte si za tím svým. Ještě jako na závěr. Luďku, už ne! Už ne! 12dohod.cz, jo? Ahoj, mějte krásný den a v příštím roce. Uvidíme se příští rok a děkuji moc krát, děkuji za všechno. Jako. Děkuji. No, tak.